Dobrý den. Předešlé dva díly vesmírné techniky jsme věnovali popisu záchranné věžičky kosmických lodí Mercury v prvním americkém pilotovaném programu. Závěrem jsme se věnovali i počátku jejího testování a kvalifikaci. Zde dnes navážeme a seznámíme se s některými ověřovacími letovými testy. V březnu 1958 začal experimentální program, který měl zejména zajistit dostatek informací a dat pro zhodnocení kvality návrhu kosmické lodě Mercury a případně pomoci ji upravit. Jednalo se o 5 samostatných aktivit, věnovaných odlišným problematikám. Intenzivním testům v aerodynamickém tunelu, schozovým testům ke studiu chování kabiny kosmické lodi při volném pádu a sestupu na padáku, specifickým podmínkám při dosednutí na vodní hladinu a testu záchranné věžičky. S bezpečností posádky samozřejmě souviselo více z těchto úkolů, ale my se budeme věnovat pouze tomu poslednímu. Pro letové zkoušky bylo vytvořeno několik rozměrových a hmotnostních maket kabiny Mercury. O to se postarali přímo technici v Langleyho výzkumném centru NASA a makety svařili a sešroubovali z dílů vyrobených z inconelu. Dle potřeby byla maketa osazena nutnou měřící aparaturou pro sledování průběhu experimentů a případně také hermetickou schránkou. K první zajímavé zkoušce došlo v březnu 1959 na střelnici Wallops Island. Sestavu tvořila maketa kabiny Mercury v plné velikosti a hmotnosti a záchranná věžička. Ta však nebyla osazena raketovými motory, se kterými se počítalo při kosmických letech. Na jejím vrcholu byl motor XM-19 Recruit na tuhé pohonné látky. Ten vyráběla firma Thiokol a využíval se na několika výškových raketách. V dané době, například na druhém a třetím stupni, rakety X-17. Ta se použila i ke 3 jaderným testům v kosmickém prostoru při operaci Argus. Využití tohoto raketového motoru bylo jednodušší, levnější a hlavně dostačující pro ověření konceptu. To se nakonec 11. března 1959 nepodařilo. Tehdy se zkoušela jeho funkce při záchraně z nulové výšky a za nulové rychlosti. Simulovala se tedy situace nutné záchrany před startem nosné rakety. Záchranná věžička pracovala dobře a z lože, simulujícího spojení s raketou, odnesla i kabinu. Let však probíhal normálně, pouze do výšky 15 metrů. Následovalo několik přetočení ve vzduchu a dopad na pláž nedaleko testovacího místa. Vyšetřování ukázalo, že na vině bylo špatné uložení raketového motoru v záchranné věžičce. A hlavně nesymetrický tah způsobený částečným ucpáním jedné z výstupních trysek. Tým konstruktérů se však ze selhání poučil a zapracoval získané poznatky do designu záchranné věžičky. V dubnu proběhly statické testy, při kterých se vyzkoušely také různě odkloněné trysky únikového raketového motoru od svislé osy. Jak jsme si již řekli v jednom z minulých dílů, bylo zvoleno 19 stupňů. To dostačovalo pro zajištění dostatečné únikové rychlosti, stability a také zamezení kontaktu spalin s kabinou Mercury. Pracovalo se velmi rychle a již 22. dubna 1959 byla schválena konečná podoba záchranného systému a byla zadána jeho výroba. O 3 měsíce později byla na střelnici Wallops Island připravena nová sestava pro testy. Opět se jednalo o hmotnostní a rozměrovou maketu lodi Mercury, ovšem tentokrát s připojenou záchrannou věžičkou pro již operační lety, tedy v podobě, kterou jsme si popsali v minulých dvou dílech vesmírné techniky. Únikový raketový motor také již místo firmy Thiokol dodal výrobce Grand Central Rocket. Ten se o 2 roky později stal součástí Lockheed Corporation. T-34
Test uskutečněný 22. července 1959 byl plně úspěšný. Kabina o hmotnosti 984 kg byla záchranným systémem dopravena do maximální výšky 594 metrů. Následně na padáku dosedla do oceánu, nedaleko od místa testu. Nyní poskočme o pár měsíců dopředu, do 9. května 1960. Tehdy proběhl obdobný test, který vešel do historie také pod názvem Beach Abort. Při něm byla záchranná věžička připojena ke kosmické lodi Mercury, vyrobené v McDonnell Aircraft Corporation a opatřené výrobním číslem 1. Cílem bylo samozřejmě otestovat záchrannou věžičku se skutečnou kabinou kosmické lodě. Test měl ověřit také padákový a přistávací systém kabiny Mercury. Součástí testů bylo i prověření pátracích a vyhledávacích složek v případě aktivace záchranného systému před startem nosné rakety. Celý test trval 76 sekund a bylo dosaženo výšky 751 metrů a maximální rychlosti 1570 km za hodinu. Kabina o hmotnosti 1007 kg bezpečně na padáku dosedla do Atlantského oceánu necelých 1600 metrů od místa startu. Vrtulník dopravil po 20 minutách kabinu zpět na střelnici Wallops Island, kde byla podrobena prvotnímu ohledání. 14. května pak byla dopravena do výrobního závodu McDonnell Aircraft Corporation ke komplexním testům. Všechny hlavní úkoly byly při testu splněny na výbornou. Pouze při odpojení záchranné věžičky ji odhazovací raketový motor nedostal do dostatečné vzdálenosti od kabiny. To si vyžádalo přepracování motoru. Dnes si můžete kabinu prohlédnout ve vědeckém muzeu New York Hall of Science. V příštím díle vesmírné techniky se zaměříme na další testy záchranné věžičky. Tentokrát však při iniciaci v nenulové výšce a rychlosti. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 92 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. K dispozici je také funkce Super díky. Pod každým videem si můžete sami zvolit jednorázovou podporu a přidat i komentář. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.